Lidi, zdraví vás, Fanula, vítejte u mého prvního vlogu. Za prvé bych vás chtěl přivítat na tomhle kanále, že se odteď pro vás budou objevovat videa. Budou to převážně vlogy, ale i jiná tvorba. Z Let's Play určitě nepočítejte, já jsem totiž na počítači strašně šikovný. A po mnoha nápadech, které určitě nešli použít, jako třeba jak ušetřit za diskotéku. To si normálně vezmete takovéhle 3D brýle, musí to být ty starý, ne ty nový, který už jsou tmavený a jsou podle mě lepší. Stoupnete si pod lustr v kuchyni nebo prostě kdekoliv, pustíte se na plný pecky rádio a pak mrkáte jedním a druhým okem. A jdem. Takže jak jsem říkal, po mnoha nepoužitelných nápadech, ten se rozhodl natočit něco pořádného, co by konečně šlo vydat. Teď už se konečně vrhneme na téma tohohle vlogu. Téma tohoto vlogu je první dojem. Každý z nás, když někam přijde, může na lidi zapůsobit prvním dojmem. A podle mě by ten první dojem neměl být příliš nadhodnocovaný. Protože když začnete třeba takhle. Hej, kokoti, teď mi tady budete všichni sloužit, nebo vás zabiju. Řekli jste si o tom. Co to je za sekeru? To je balaška, ne? To už neznáš, co se používá na Moravě. Tak to asi moc dobře nedopadne. Ale podle mého názoru byste ze sebe neměli dělat zas takovou nulu, protože pak by vás tak mohli začít brát a mohli by vás třeba začít šikanovat, což by taky nebylo dobré. První dojem by měl být takový, jaký opravdu jsme, a neměli bychom se jak nadhodnocovat, tak ze sebe dělat nulu, jak už jsem řekl. Určitě mi dolů do komentářů napište, jaký první dojem jsem udělal já na vás a budu se těšit u dalšího videa.